Ahoj všem, kteří mají rádi pohodový a zábavný pobyt v přírodě. Ani letos na nás nezapomněl Tomáš Krákora, řečený Kraken, a znovu nám ukázal některé zajímavé produkty pro pobyt v přírodě. Kraken tentokrát není sám a na pomoc si přizval kamaráda. Oba naši kamarádi mají dnes za sebou docela dlouhou cestu po Jesenických horách. A tak se hodí trocha toho odpočinku s přípravou něčeho dobrého na zub. Člověk, který v životě procestoval více jak 26 000 km, potřeboval vyřešit ultralehké a v maximech případů použitelné řešení spaní na cestách. Ano, bavíme se o skotském cestovateli Nicku Vansittartovi. Kraken vyřeší ukotvení textilním popruhem, aby nepoškodil kůru stromu. Představujeme vám jednovrstvou hamaku DD Hammox Superlight. Tato hamaka je ideálním řešením pro gramaře, kdy potřebujete nést minimální váhu a objem, například cyklisté, vysokohorští turisté, ultraběžci a tak dále. A nebo můžete jen strčit hamaku do kapsy u kalhot a vyrazit relaxovat do parku ve městě. Vážení, takovéto spaní v přírodě váží jen 270 gramů. Jak správně nasednout a neudělat kotrmelec, vám předvedeme. Parádní relax. Nic vás neštípne, nic po vás nepoleze a když bude pršet, tak použijete krycí plachtu. Hamaku vyzkouší také druhý kamarád a Kraken se postará o něco k snědku. Připraví výborný smrkový čaj, který obsahuje spoustu vitamínu C. Jedním slovem pohodička mezi přáteli a psem. Jako hlavní menu si připravíme sušené larvy potevníka moučného. 45% čistého proteinu s příchutí soli a skořice. No nevíme, asi raději počkáme na to, co bude později jako menu číslo 2. Kluci se přesunuli na lepší místo, kde bude oheň a bude také jídlo. Nejdříve si však musíme připravit dřevo. Pomocí skládací pilky Silky Outback Edition nařežeme tyto suché větve. Co ale uděláme, když budeme potřebovat řezat něco většího? Pro tyto případy má Kraken motorovou pilu Nordic Packet Saw. Nebude hluk ani smrad z benzínu, snad jen trocha potu na čele a bez vatělocvik. Dřevo máme připraveno a můžeme si připravit malý oheň za použití turistického vařiče Dřívkáč. Tento vařič je zhotoven z kvalitní nerezové oceli a je složen ze tří hlavních dílů. Pomocí dřívkáče docílíte pohodové varianty ohně a nepotřebujete budovat ohniště. Na menší třísky naštípeme špalíky větším pevným nožem. Tato metoda štípání má název betoning. Tluče se polínkem do hřbetu nože a ten pak rozštípne polínko jako klín. Pomocí nože připravíme třískové špony. Špony vložíme do našeho dřívkáče. Pomocí přírody, přesněji kůry z břízy, hodíme křesadlem jiskru a rozděláme oheň. Dřívkáč TBS Outdoor Salamander má nevšední konstrukci, díky které využije komínového efektu jako u žádného jiného vařiče. Kamarád společně se psem se vrátili od blízké řeky a trochu jim vyhlád. Na sváču si opečeme buřt. Prostě klasika. Pozor, něco se děje s naším vařičem. Na konstrukci se přidělala mřížka, že by se připravovala další pochutina.
Bože, jak rádi bychom si dali čerstvě upraženou kávu. To není žádný problém, říká Kraken a vytahuje mlýnek a kávu. Les provoněl známou vůni. Káva je připravena. Využijeme čas u dobré kávy a můžeme si něco říct o nožích, které se vám mohou hodit při vašem putování přírodou nebo snad v zálesáckých činnostech, třeba při rozdělávání ohně. Na větší kusy dřeva je potřeba větší pilka, ale menší kousky se pak zvládnou nařezat i pilkou na švýceráku Victorinox. Jedná se o multifunkční nůž. U nožů to platí také tak. S velkým pevným nožem se člověk nemusí bát naštípat dřevo, zatímco ty menší jsou spíš určené na drobné práce v kempu a nebo na přípravu potravy. Před odchodem jsme uhasili oheň, nic neponecháme náhodě. V dřívkovém vařiči je oheň bezpečněji ukrytý před větrem. Spálíte méně paliva a je také méně odpadu. Je fajn, když místo pobytu dobře uklidíte a zamaskujete. Tak zase ahoj příště na další výpravě s Krakenem. Všechny tyto produkty najdete na www.bushcraftshop.cz.